A já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa. Dneska zase tady máme The Sims 4 a máme tady změny menší. Bydleli jsme v tom městě, kde byly ty celebrity. Jenže mě strašně vadila ta kamera, jak nám tam lítala furt nahoru dolů kvůli tomu kopci, že jsme byli na kopečku, tak jsme se s Vendou přestěhovali. Venda si vybíral místo a přestěhovali jsme se přesně do toho sem, do toho zvířecího města. Bydlíme v tom největším baráku, samozřejmě, že jo. Vybíral to sám Václav, takže já nic. Já už to jenom vybavovala. já to neřeknu. Vybavovala. A myslím si, je to taky jednoduchý. Každá místnost má, no prostě je to jednoduchý, každý má svůj pokoj, že jo. No. Jinak jsem to nehrála, jenom jsme se přestěhovali, vybavila jsem to a asi jinak nic. No, psali jste mi předtím do tamtoho dílu, že mi chybí třeba u té holky světlo nebo tak, četla jsem to, už ho nepotřebujem, už bydlíme jinde. Udělala jsem si tady takovou, jakoby, no, obývák bez strašně jednoduchý, protože vůbec nevím, co bych tam měla zatím dát, ale to vymyslíme třeba v průběhu hry. To zatím zapneme, sněží nám, takže tady máme konečně sníh, takže budeme i třeba dělat sněhuláka, že jo. To bychom si mohli dělat rovnou. Stavět sněhuláka s dcerou. No, štěňátka, mám tady dva kulíšky, no jo, vy jste kučinky. No, tady máme obývací pokoj, jako fakt musím říct, že se mi fakt líbí. Jednoduchý, dotmava, mně se strašně líbí ty zrcadla, jak to o to. Taťka, tady mám posilovnu pro Markétku, aby mohla cvičit. Tady mám menší zahrádku, koupila jsem si i sazenice, že se mohly sázet na jaro a léto, aby jsme, a na podzim, aby se mohli pěstovat. Kuchyň, klasika do černé barvy, co bychom chtěli. Takže fakt jako, fakt se mi to líbí. Fakt se mi to líbí. Venku jsem si jenom trošku jako pohrála, takže mám jako menší... Teďka mi vypadlo slovo, co to je. Jezírko? Ne. No, něco v tom stylu, chápete mě? A Venda si vybral, že tady bude žabička. Ježíš, hej, čumtek, tam má ten... Počkat, jak je zasněžená. A rybičku. Tady máme skluzavku. To budeme na tom jezdit až v létě, tu nebudeme používat. Taky jsem si tady pořídila, tady budeme sázet pak stromy. A pořídila jsem si včely, který zatím jsou klidné a spí. Musím říct, Jezu, si koukejte, co se... to je dobrý. To je dobrý. Tak já jsem se v životě neudělala s dvěma koulema, ale nevadí. Fakt krásný. Ty včely, jsem chtěla říct, že ty jsou fakt jako, musím říct, že masáčo na to. Jo, uděláme si zatím jídlo, třeba tohle. Že to masakr na to, aby vás měli vůbec rádi. Fakt peklo to je s nima. Doufám, že ty štěňata jsem... Já je musím asi níst, co sakra. Kde se štěně? Zvednout. Jít sem. Dcera. Zvednout. Jít sem, nebudeš chrápat. Žádný takový. My tady máme Silvestr, ale Silvestra tady moc teda neslavím, upřímně. Teda jo, dá se tady dělat, jo, tady se jedí nějaká... jo, předsevzetí, to je stanovní se předsevzetí, a jak se mám to? Předsevzetí? Nevím. Nevím, na to je jedno. Super pes, my chcem, jo, koupelny. A hezky si projdem pomalu, že jo, ten baráček, takže tady máme krásnou koupelnu, hezky do černa. Protože černou chceme mít. Prostě je to strašně hezké. Pojďte si pořádně za... Tudle. Dcera, ta potřebuje taky na záchod. Jo, takže tady máme koupelnu. Vůbec nestíhám. Pokojíček pro dceru. Jednoduchý, bude hrát. Růžový, že jo, pro psa. Jo, tady máme volnou místnost. Tady máme taky koupelnu, úplně stejná. A tady máme koupelnu. Pokoj úplně jednoduchý tady. Budeme vymýšlet, co tam budeme dávat. Mám tady pracovnu a trezor, ten nesměl chybět. No. Běž pro toho psa, sakra, dceru. Ti tady umrzne.
Tak ne. Dobře. Dobře, tak běž na záchod. A jít spát. Taťka. Ne, žádný takový. Mamka proto zajde. Zvednout. Dát sem, ani nevím. Už tady chrní. No. Jo, takže nahoře máme pouze tohle. Takže máme volnou místnost. Ale vy to ještě nevíte. Možná za pár dílů bychom si mohli udělat druhé mimčo. Takže, ne, třeba příště bychom si udělali malé mimčo další. Takže, jo. Psali jste mi tam i o kočičky, jestli bychom si vzali kočičky, že se... Ne, nebudem nikam. Hrozný. Mamka. Žer, půjdeš na záchod, šup. Psali jste mi i o kočičky a ty si pořídíme možná až v jiný generaci, buď této dcery, anebo... Chápete ji? Mě z ní jebne. No, anebo toho druhého dítěte. Asi bych ji nechala, že jsme bydleli spolu, protože mě pak nebaví hrát obě dvě rodiny, takže to necháme to. No a to bude asi všechno. Asi všechno, co jsme si teda pořídili. Jo, zpátky tady mám jezírko, mám tady i stroj na počasí. Takže někdy si ukážeme i počasí, mamka asi furt nepracuje asi, nebo já fakt nevím. Furt tady nic, jako není. Asi se moc neukazuju, nebo nevím. Holka, běž na záchod, pak běž spát. No, bože, kde je to zvednout? Mluvit, obejmout, péče. Dát to, vykonat potřebu venku. Doufám, že neumřeš. Holka, běž na záchod a jít spát. Ještě mi tě vezme sociálka. Ne, že by se mi to někdy stalo, jo. Jak se ani nový hruška tam byla. Oh. No, v minulém díle nám taky vyrostla dcera s mamkou. A jasně, to už tam i usnula venku. Jo, tak rovnou na záchod jít nepotřebujeme, už jsme to stihli venku. Tak se vykoupeme. Mamka to ještě nestihla. Hrozný. No, zimu bude mít silné sněžení, chladno a slunečno, ale už nám začíná jaro, takže super. Já jsem chtěla přeměstňovat. Masliček je pomazky nepojí na misku. Vždyť tam má... Chápete to? Vždyť tady má misek jak s promotím... Mega hodně! Dobře, tak další se vykoupem. Na záchod. No jo, no, vidíš, jak ušíš. Prosím tě, jak jsem to nestihla, no. Teďka nám aspoň spím. Ten už je i vzoru. Super osprchovat, utěšit obětím, svěřit se s problémami. Ono chce ven, no tak půjdeme opéč maslička, jdem si zaběhat. Dobré, rychlovka. No. No. Jo, tady mám tak krásnou fontánu, už mě to napadlo, fontána to je. Už to vím. Ah, doufám, že tenhle ten den nebude tak hektický, nebo tenhle ten... Aby nebyl hektický. Smutný, hrozný svat. Jo, my jsme nás viděli ten Silvestr. Ho prospali. Nevadí. No jinak, co budete dělat vy na Silvestra? Tohle natáčím to v neděli a zítra je Silvestra a vyjde to na Silvestra. Takže co budete dělat na Silvestra? Máme jaro! Tohle můžem, nemůžem, to dáme pryč a jdem dělat snídení. No, já budu dělat na Silvestra co? Hrát budu. Co jinýho? A pak možná s Vendou si ještě jako přiťuknem, možná si zapálíme prskavku, někde bychom tady měli mít ještě prskavky. Teda ty strašně smrdí, ale uvidíme. A budeme si koukat asi z okna na to, jak jsou hezký ty dělobuchy. To bude asi můj plán na Silvestra. A ještě předtím budu spát samozřejmě, že jo.
Dneska jsem taky prospala celé dopoledne, teda odpoledne. Takže strašně záživný den jsem měla vlastně. Dcera. Uší, jasně. Má kam zase jdeš? Dneska je co neděle. A kam jde tenhle ten? Vezni, díci parci. Co tady? Den nové dovednosti. Kráva, baba. Už znáte, jo, tak pro mě co vylepšu. Sakra, ty psi jsou strašně nároční. Pochválit. Jak si ťapká, to je tak rosta milý. Pak jsme měli takhle malýho psa, to je hrozný. Ale všimla jsem si, že oba dva pejsku, tenhle ten má krátký ocásek a... Kde je tohle? Jo, tady. Ha, čůral. To je tak hezký, umí to. A tenhle ten má asi taky krátký. Myslím, že oba dva mají krátký po mamce. Že ani jeden nemá dlouhý ocásek. Co mamka tahle tam? Nespí, tak dáme. Tady. Otevřít balíček se semínky. Ještě tohle to nemá otevřené. Václav se stal kamarádem. Co vůbec dcera? Může s nima chodit už na procházku? Péče maslíčky? Ne. Škoda. Ale jdem ještě něco postavit, protože já chci stavit. Stavit sněhuláka ne. Udělat andírka ve sněhu. Mamko, co děláš? No tam. No jo, no. A udělám si ještě jedno sněhuláka s taťkou. Sněhuláka s taťkou budeš dělat. Mamko, kam jdeš? Sakra, kam jde? Chápete to? Asi to jde uklidit. Jo, my jsme si otevřeli ty semínka, tak se jdeme podívat, co tam máme. Bazalku, Chantal tulící. Chantal, to mi připomíná z Fuck you, pane učiteli. Chantal! Jo, teďka jsme na to koukali. Kdo koukal na stream, tak jsme to říkali. Tak tu si tam sto prodáme. Chantal kočičí. Počkej, on je víc. Tu. Aha. Tak tady budeme mít samý Chantal. Cesmín, šalvěj, petržel, sedmikráska, Chantal šílící. No fakt, tyhle ty neznám vůbec. Tyhle ty rostliny. Mrkev, bobule. Jo, vinná réva. Co my si tam dáme? Petržel. Bazalku. Vzala jsem si bazalku. Bazalku. Jednu. Šalvej. Už jsme tam dávali šalvej? Ne. Co jsme si tam dali? Petržel. Cesmín. Nevím, co je cesmín. Mrkev. Jo, ještě tady máme další Chantal, no tak tu si tam dáme taky. Máme 4, to je dobrý. A dáme si tam třeba, mrkev jsme si tam dali, tak si tam dáme ten cesmín. Jabko pak zasadíme ven. Mamko, jdem zasít. Zasít. Všechno zasijeme. Fakt na ty Chantal, už to má hodně, sakra. Co? Jo, tyhle ty dělají toho sněhuláka, celkem mě zajímá, jaký ho budou mít, jestli ho budou mít lepšího než tohodle. Čekejte, to si vyfotím. To je dobrý. Už to... tak tohle je taky top. Tak to si vyfotím taky, to je dobrý. Ty bodáky tady, bože. Jo, mamka zasívá. Jo, ona zasívá možná všechno rovnou. No tak good. Teda budu v to doufat. A pak to zalijeme. Vypravit historku, hladit. Možná sem dáme nechat oblízat obličej. Obejmout. Možná, přemýšlím, jestli se možná dám... pohovku. No, tady něco ještě vymyslíme, aby jsme tam měli kotí jako pohodový. Jo, to vám ukážu.
jak jsem si to vymyslela, jo. Krásný, že jo, asi myslím, že určitě. Prato top. Co taťka, ten by měl jít pracovat, co? Vůbec s tím nic neděláme. Jak v realitě, no, tady taky nic nedělám. sociální sítě. Silně inspirován. To zní dobře. Dělat reklamu malému produktu. Kolik vůbec máme? 58 tisíc. To nesní špatně. To nesní vůbec špatně. Vtipy nic, natočit tirádu třeba. Terkou si tady povídáme, že jo? Jo. Tou dcerou nemůžu jít. Tak s mamkou půjdeš. Pečo mezlíčky. Jít si zaběhat. Co tohle? Jo, ten už čurá. Je čurá. To je kjučtině. A co tam máma? No vidíš, už to jde, už jdou. No jo, to je šikulka pejsek, jak to je, ňuňu. Obejmout, hladit, mluvit třeba. Ha, už nám roztává. A můžeme si zasadit vlastně to jablko. Po sňuhlákách už máme. Páni, tímto kouskem jste spoustu lidí opravdu naštvali. Ztráta 163 těch. Moje smůla to nebyla. Jabko. Jablíčko si dám ještě. No, když tohle je podzim. Sem si dáme jablíčko. Může to dcera zasít? Prosím. Prej ne. Tak to si je zasít. S taťkou budeme dělat obídek. Podávat k obědu. Chili. Cero, ty bys taky měla něco dělat. Nesvá, jo, je tam bordel. Běž třeba hrát na housle, cvičit na housle. Kde je vůbec ten třetí druhý pes? Jaha, tak ještě housle, ne? Já zvyknu na potřebu venku. Musíme to už učit, už odmala. Ne, už je zase jako prase. Máš hlad. Jasný. Tak jednu misku dáme i ven, kdyby náhodou si to nemůžeš vylíst. Chlapče. Cero, běž to. Aha, já tam nemám misku. Lepší. Doplnit. Nechci si přijít hrát. Probudit. Už tady máš jídlo, víš co? Jo, tak, viděli jste to, počkejte, to vám ukážu ještě jednou. Ženo, půjdeš tam? Tak co? Půjdeš se najíst nebo ne? Můžete mi říct, kam jde ten pes? Nakrmit. Běž ho nakrmit. Jo. Pojď, obejdi to rychle, šup. Teďka to uvidíte. Teďka se sklouzne. To se moc asi nepovedlo. Moc asi. Jo, mamka už papá, my si taky jdeme najíst. Teďka se jde. Jo, ten už papál. Ten už papinkál. Krásná miska zavat, krásná miska. Kde je to štěně? Už se jde najíst? Prosím. Kde, kam zase ten pes jde? Bože.
flaknout mu jednu. Ha, včeličky se nám probudily. Dodržení tradice. Vůbec nevím co, ale já potřebuju ho nakrmit. Můžete mu jít už někdo dát nakrmit? Jo, počkat. Vyleze to? Zvednout. Ne, nemůžeš se stavit. Bože. Ty psi jsou hrozba. Zaseli zalít. To jsem nechtěla vzít. Víš, kam zase ten pes jde? Lidi. Už půjdeš k psovi? Prosím. A už fakt nevím. Ne. A bože. Ne, stůj si tam, tyjo. Chcípni upřímně. To je fakt podsaz. Jo, já ho musím vykoupat. Ne, Markéto, nejdeš chrápat. Vím, že se ti chce spát. Ale ne, nemůžeš, protože máš prasata psy. Vykoupat. Tohle. A prosím, už vezmete toho psa do té ruky. No. Já se zase adoptuju. Brzne si mík, no to mě úplně vůbec jako nezajímá. Já počkám, než se ho odvedu a zase si ho adoptuju. Bože. No vidím. Bože, no jo. Nebojte, já si ho zase vezmu. Já si ho zase vezmu. Nebojte. Hned tam ráno zavolám. Jdem spát. Ráno si ho vezmem. Tak, ok, jdem si udělat tu adopci psa. Já chci pejska zpátky, sice to už asi nebude patřit, i když možná jo, já nevím, teďka se nejsem jistá, jestli to bude zase patřit do toho rodokmenu, ale... Matíček Muffin je potížista, jo, to je jasný. Kde mám kulíčka? Já tady nemám. A je tady štěně? Domácnost? Ne, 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 adoptovat. On tady není. To mě naštvalo, ty vole. Tak aspoň mám toho jednoho, já zkusím ještě, jestli se tam neobjeví třeba zítra nebo takhle. Sakr. Bože, no lidi, bohužel. Bohužel. Zkusím to nějak vyřešit, ale asi ne, no. No nic, to bude asi všechno, protože psychicky to nedávám. Ne, musím to vymyslet nějak s tím pejskem, takže mějte se krásně a vyřešíme to do příště. Takže se mějte krásně a ahoj. Ten pes mě jebe.